Takže moje jméno je Jirka Caudr. Já se na začátek představím, abyste vůbec věděli, jako kdo jsem. V tuto chvíli pracuji v Telefonice. V Telefonice dělám 7 let. Teď dělám ředitele pro online. To znamená, řídím veškeré onlineové aktivity, které v Telefonice děláme. Takže se starám o e-shop, starám se o web O2.cz, starám se o nějaké naše prodejní kanály, staráme se o samoobsluhu, o mobilní aplikace, hromadu věcí, prostě, které si dovedete představit, že na internetu existují. To je jakoby jedna část té story. Jinak, něco o mně, narodil jsem se v Olomouci, vlastně v Olomouci jsem se nenarodil a dlouhodobu jsem tam žil, tam jsem vyrůstal, tam jsem studoval, vystudoval jsem geoinformatiku, takže úplně jiný obor, než něco, o čem vám tady budu říkat. To je jenom takové jako drobné ponaučení prostě z toho, jako ne ve finále úplně jedno, co studujete, ale pak stejně budete dělat to, co vás baví. Takže já jsem studoval geoinformatiku, tu jsem vystudoval někdy v roce 2007. Od té doby, vlastně po geoinformatice, jsme si založili ještě na škole se spolužákem malou firmu. Ta firma se jmenuje SmartGIS, funguje doteď a zabývá se geografickými informačními systémy. Proč to zmiňuji? Je to extrémně důležité, protože tady tenhle způsob jako uvažování, jako že bych byl v malé firmě, tak já se snažím přenášet právě i do té mé práce. To znamená, sice pracuji v obrovské korporaci, je nás tam jako lidí jako hodně, pořád nás tam asi nějakých 5000 lidí, každý má prostě krásně vyselektovaný ten svůj chvíleček a každý se zabývá tím, co má řešit, ale já se snažím jakoby k tomu přistupovat tak, že to moje oddělení je prostě moje malá firma a v té firmě se snažím dělat co nejvíc věcí tak, aby vůbec jako ty věci prostě mohly fungovat. Takže právě z toho důvodu říkám, že jsem na začátku pracoval v malé firmě a tu firmu jsem vlastně vlastnil. Byli jsme tam 3 lidi a fungovali jsme stylem, že když jsme prostě potřebovali odeslat nějaký dopis nebo fakturu, tak jsme prostě šli na poštu, tam jsme si koupili známku, vystáli si tu frontu a odeslali. Jo, to znamená, ne takový to krásný jako servis, jaký máme teďka ve firmě, že prostě když potřebujeme vyfakturovat nějakou položku, tak prostě člověk řekne asistence a asistentka vystaví fakturu a o zbytek se prostě už člověk nestará a prostě mizí. Jo, takže zmiňuji to z toho důvodu, že se snažím hodně jako v té práci využívat právě takové nějaké malé, byť třeba i free tooly, které v pohodě, vítejte, první řada, tak aspoň druhá řada, které jsou volně dostupné a které vlastně nám šetří práci. Jinak mám, v listopadu se mě narodil syn, který má teďka asi 3,5 měsíce, žiju v Praze, s přítelkyní, mám rád vaření, mám rád snowboarding, mám rád ježdění na horských kolech, rád cvičím venku na čerstvém vzduchu, rád jím, to je na mě bohužel vidět, to je asi tak všechno. A kdyby vás zajímalo něco konkrétního, tak řekněte a já vám klidně jako sdělím něco i ze soukromého života. Tak, o čem to dneska bude? Já musím říct, že pro mě je přednáška tady pro tuhle audienci novinka, jo? Protože já nejsem úplně moc zvyklý na to prezentovat lidem, kteří o onlineu neví úplně moc věcí. Teď jsem to neřekl jako z toho důvodu, abych se vás dotknul, protože jako možná tady sedí hromada onlineových profesionálů a já o tom jenom zatím nevím. Ale říkám to spíš z toho důvodu, že většinou, když dělám prezentace, tak je dělám pro lidi, kteří jsou profesionálové v tom oboru. Jo? To znamená, vždycky jako prezentuju prostě o nějaké konkrétní malé úzké věci. Tady tuhle prezentaci jsem se snažil pojmout trošku jinak, trošku do větší šíře. Jo, takže já se budu snažit vám tady ukázat to, co vůbec online je, jaké jsou třeba trendy teďka v první fázi, jaké nástroje se dají použít a vůbec jako jak funguje ten onlineový svět. Tak, abyste si třeba tady po téhle prezentaci mohli říct, OK, tak jako když si budu vytvářet nějaký web nebo když si budu vytvářet nějaký e-shop nebo cokoliv, tak aspoň mám nějakou jakoby rámcovou představu o tom, jak ty věci fungují. Samozřejmě všechny ty pravidla, které vám tady řeknu, tak jsou výsledkem x leté práce celého týmu a jako já už vám tady říkám jenom nějaké extrakty, takže jako ačkoliv to bude vypadat jako nějaká naprosto jednoduchá věta, tak jako za to vězte, že za tou větou je nějaké extra dlouhé testování a je to vlastně prokázané empiricky prostě to, že tady tahle věc funguje. Tak a já možná než začneme, než skočím do toho tématu, tak se zeptám jako vás, co to pro vás znamená online?
Vím, že mě tady na tuhle otázku jako asi nějak moc neřeknete, že to je taková jako hodně otevřená otázka. Tak já budu klást takové jako jednoduché otázky, na které budete schopni říct dobrý den, na které budete schopni říct ano, ne, a vy se zkuste jako přihlásit. Tak, otázka číslo jedna. Kdo z vás nakupuje jakékoliv zboží v e-shopech? OK, 100%, výborně. Kdo z vás v těch e-shopech platí kartou? Dobře, 95%. Kdo z vás nakupuje služby v e-shopech? Jo, pod slovem služba si dovedu představit, jako, nemyslím jako jednorázový nákup, ale třeba, nevím, mobilní tarif nebo nějaké pojištění, prostě takové ty věci. OK, tak dejme tomu, že to byla tak třetina. Sociální sítě. Kdo z vás používá Facebook? Fajn. Kdo z vás nepoužívá Facebook? Dobrý, to jsem ještě nevěděl. Tak to je dobrý. Kdo z vás má chytrý telefon? 95%. A teď otázka, kdo z vás má v tom telefonu internet v mobilu? Bez Wi-Fi? Dobře, 80. Takže to už tady jako z telefoniku asi moc velký biznis neuděláme. Super, ještě se zeptám na nějaké další sociální sítě. Foursquare? Málo. Twitter? Dobře, trošku víc než Foursquare. Jaká další digitální služba vás napadá? Srovnávače zboží. Používáte nebo nepoužíváte? 70%. Fajn. OK, tak asi jdem na to. Jo, tak dostaneme se do toho kontentu, tak teďka jste se trošku rozehřáli, tak já jsem rád, že aspoň trošku zapojení. Tady v této části vám řeknu teďka nějaké nové trendy, jo? Nebo ne nové trendy, spíš trendy. Jo? O čem je vůbec online? Já se možná ještě na začátek zeptám, co si představíte po slovem online, když se řekne online? Kubo, tebe znám. Sorry. Tak předpokládám, že v podstatě by to mohlo být informace, co jsou volně přístupné teď komu všude. OK, zeptám se kolegy s šálou. Vy jste určitě přemýšlel nad tím, co je to online, že jo? Ne, tak co si představujete pod slovem online? Vždy a všude informace, jakékoliv potřebuji. OK. Může být tady, jako není asi špatná odpověď, jo, tady v tomhle. Zkuste ještě někdo říct něco, co vás napadá? Tak to je třeba informace, kterým je potřeba nějaký multimediální prostředek, například počítač, tablet. Dobře, může být. Napadá vás něco třeba z médií? Jako co by mohlo být jako online jako média? Dobrý den. Pro mě třeba online jako takhle, cokoliv, co prostě existuje na internetu, že jo? To jako online je prostě je internet. Jakékoliv přístupné informace, ve finále se nemusí jednat ani o informace, jakýkoliv prostě přesun dát z jednoho místa na druhý, jo, tohle je pro mě online. Já vám tady zkusím jakoby popsat ten onlineový svět, jak se na něho tady dívám já. Vytáhl jsem nějaké čísla z Business Insideru. První věc, tohle je globální internetová populace. Jo, to znamená, v tuto chvíli se bavíme jako téměř o nějakých 3 miliardách lidí, kteří jsou v roce 2013 připojení k internetu. Jo, to je neskutečné číslo. To je, kolik je to procent celosvětové populace? 30-40% celosvětové populace? Jo, jako obrovské číslo. Neskutečně to roste. Ten největší vývoj nebo největší růst z hlediska připojených lidí k internetu, tak se v tuto chvíli odehrává rozhodně ne v Evropě, protože tady už je ten trh jako relativně penetrovaný, ale hlavně v Africe a hlavně v Jižní Americe. Jo, Afrika a Jižní Amerika jsou teďka jako dva nejrychleji rostoucí kontinenty. V Africe, což je docela zajímavé, tak je to primárně pomocí mobilních technologií, kdy v Africe se mnohem větší množství lidí připojuje k internetu pomocí mobilu, než pomocí desktopu, tak jak to bylo u nás. Je to z jednoduchého důvodu, ta infrastruktura k tomu klasickému počítači tam prostě není a je mnohem jednodušší vybudovat BTS-ku jako uprostřed pouště a k té se schází lidi a prostě připojí se k internetu. Latinská Amerika
je potom druhý kontinent. A to je takový kontinent, který v tuto chvíli vykazuje ekonomický růst na úrovni desítek procent. Jo, je to jako téměř jediný kontinent, který opravdu jako masivně roste. Takže tam roste samozřejmě i množství lidí, kteří se připojí k internetu. Takže pokud jako byste někde chtěli investovat do nějaké onlineové firmy, nebo si někde chtěli nějakou onlineovou firmu založit, jako Evropa dobrý, ale tady to není zase taková hitparáda, Severní Amerika obrovská konkurence a Latinská Amerika, to je kontinent, kde to prostě opravdu hodně jede. A v České republice jsme na tom tady takhle. V roce 2011, to znamená před 3 lety, byla penetrace internetu do českých domácností něco málo přes 60%. V roce 2013 se bavíme o 80%. Ukážu vám jednu mapu. Tohle jsou evropské, tohle je penetrace internetu v evropských zemích. Tohle jsou data ze začátku roku 2013. Jo, to znamená, od té doby to samozřejmě už jako posunulo. Je to vidět krásně třeba na té České republice, kdy Česká republika tady byla 75%, ale v tuto chvíli vlastně už jsme na těch 80%. Takže těch 80%, to už je něco, co se jako trošičku přibližuje tady k těmhle skandinávským zemím, kde prostě samozřejmě ta penetrace je úplně jiná. Pro mě třeba překvapivě je velký potenciál v zemích typu Itálie, Řecko, jo, což jsou jako relativně rozvinuté země, ale samozřejmě ta penetrace toho internetu je tam úplně jiná. Takže třeba z hlediska operátora docela zajímavá oblast, kam investovat. Tady se bavíme o nějakých médiích. Jak jsem se ptal na ten online, co pro vás znamená online v oblasti médií, tak online znamená pro média, nebo takhle, z pohledu majitele klasických médií, když mi někdo řekne online, tak by měl dostat vyrážku. Protože podívejte se tady na tuhle věc, stará média, to znamená, tady jsou nějaké takové ty klasické firmy, které se prostě pohybují v tom mediálním prostoru, versus nová média. Jo, tohle jsou prostě jako... To je obrovský shift jako těch peněz, který se přesouvá vlastně z těch starých médií do těch nových médií. Krásný příklad z českého trhu, když se podíváte na Blesk. Blesk, dlouhodobě nejprodávanější periodikum, dlouhodobě nejprodávanější deník, vlastně médium, které má největší dosah do populace v České republice. Je to jako asi něco, s čím se ne všichni ztotožníme, ale je to prostě krutá realita. Existence Blesku na onlineu dlouhou dobu nebyla. Blesk přišel s jeho onlineovou verzí někdy v roce, podle mě, 2012-2013. Jo, začal. Ale v tu chvíli už byly karty rozdány. Určitě znáte všichni jako Super.cz, jo, tady tyhle servery, které vlastně nemají tu klasickou papírovou obdobu. A vlastně ten Blesk celou dobu říkal, my máme prostě ty naše prodeje, my máme tady ty naše tisky, prodáváme tady x stovek tisíc výtisků denně a my prostě nepůjdeme ven s internetem, protože ten internet nám skanibalizuje tady tyhle výtisky. Samozřejmě ta realita je úplně jiná, že jo? Lidi se přesouvají na internetu konzumují prostě obsah, tak samozřejmě tam chtějí konzumovat jakýkoliv jiný obsah. Takže jako Blesk sice držel celou dobu svůj tištěný výtisk, ale úplně mu ujel vlak v internetu. To znamená, kdy někdy před 5 lety, kdy mohl udělat to rozhodnutí, aby přišli na internet, byli tam silní, tak ho neudělali. A v tuto chvíli horko těžko dohání to, co se vlastně na internetu děje, kdy tam vzniklo jako x nových subjektů, které vlastně jim ukradli tu část toho koláče. Jo, takže tohle je ten posun těch médií. To znamená, tady tohle už je meziroční růst, tady tohle číslo. Jo? Takže tady jako internet ten prostě rostl nějakých 23%. Obrovský růst je v mobilu. Jo? Obrovský růst je v mobilu. To je bohužel akorát takové médium, které se tak blbě měří, že nikdo není moc schopný říct, jako o co, jak velké to tam je. Total advertising spend. Takže tady se bavíme o České republice. To znamená tady nějakých 29 na konci roku 2015, 33% veškerých mediálních rozpočtů bude investováno do internetu. A ve světě je to číslo z nějakých 10, 2009 na 30. A v UK je braná, co se týká digitalu, jako taková ta leading země, ta země, na kterou když se můžete podívat, tak víte, že za 3 roky budete na stejné úrovni jako UK, tak tam je to číslo ještě větší. Jo? Tam se bavíme téměř o 50%. Takže jako ten posun do toho onlineového prostoru je prostě neuvěřitelný. A tady se díváme jako na nějaký share konzumace médií.
Krásně tady padá televize, online plus minus stabilní, ale v tom posledním roce 2013 obrovský pád dolů. Samozřejmě to táhne dolů ten mobil. Jo, to znamená, jako lidi přechází od toho klasického PCčka, od notebooku a přechází k těm mobilním zařízením. Upřímně musím říct, že tady tahle metrika je taková minimálně diskutabilní, protože jako v každé metodice je ten mobil jiným způsobem klasifikovaný. Jo, někde jako se dává tablet do kategorie mobilních zařízení, někde se dává do těch desktopových, takže jako tam samozřejmě jako to je trochu diskutabilní. Na druhou stranu ten posun tam je obrovský. Rádio padá brutálně, print, tak to jako je téměř na zavření v některých případech. A tady jsou nějaké ostatní média, které vlastně už ani jako člověk nezná, ale vemte si, že jsou stejně velké jak ten print. Jo, takže jako obrovský posun je teďka v tom mobilu. Tohle jsou data ze Spojených států. Advertising, tady to zase krásně vidíme. Tohle si představte tak, že vlastně tohle je množství peněz, které se proinvestuje. To znamená, tohle je 60 miliard a online brutální růst, televize plus minus stagnace, print, ten padá, rádio, outdoor, jako ty jsou plus minus stabilní s jemným pánem. Extrémně zajímavý graf tady tohle. Tady se bavíme o revenues, o příjmech z reklamy a je tam porovnání čistě Google a všech časopisů, které vychází ve Spojených státech. Nebo respektive časopisů a denních tisků, jo? To znamená klasického printu. Takže Google červené už je v tuto chvíli větší než vlastně všechny časopisy a všechny noviny ve státech. To je neuvěřitelné, jo? Ten posun je fakt velký. Další takový trend, co se vlastně v tuto chvíli děje, tak se týká zařízení. Já se zeptám tak na jednu věc, když vy fungujete, na kolika zařízeních máte k dispozici internet? Na jednom? Zkuste když tak jako houknout. OK, na dvou, na třech, na čtyřech, můžu se zeptat, co to jsou ty čtyři? Já mám velký počítač, mám noťác, mám mobil, mám tablet. Dobrý, je někdo na pěti? Super, tam už bych se zeptal, co to bude. A jo, to je přesně o tom, jo, jako vlastně v tuto chvíli je připojené k internetu úplně všechno. Jo, to znamená, tady tohle jsou klasická zařízení. Já tady mám ještě konzoly herní. Jo, nikdo nemá herní konzoly? Dobře. To je věc, která jako samozřejmě to je velký. Jo. Jako gaming na internetu je obrovská věc. Takže tohle jsou zařízení. Connected TV. Jo, to je něco, co jako v tuto chvíli obrovským způsobem roste. To znamená, výrobci se snaží udělat to samé, co se jim podařilo s telefony. To znamená vytvořit nějaký svět, ve kterém jsou uložené aplikace, kde můžete konzumovat obsah a přenést tady tohle do televize. U těch televizí je jediný problém a to je interface. Krásným způsobem ovládáte mobil, který můžete držet v ruce a jednou rukou ho ovládat, ale jako ta televize, která je prostě někde daleko, je 3 metry od vás, tak jakým způsobem to chcete ovládat? Jo, jsou různé pokusy na ovládání gesty, to je samozřejmě nesmysl, protože sedíte jako u televize a jako ty vole, říkal jsem trochu hlasitě, jo, jako a nic se neděje, takže jako to jsou takové jako pokusy. Viděl jsem teďka televizi, která se ovládá podobným způsobem, jak mám tady tohle, to znamená ukazujete na televizi a máte tam vlastně kurzor a tím kurzorem vlastně ovládáte jako televizi. To je super, představte si, že ležíte u televize a potřebujete přepnout na vedlejší program. Takže jako jedete, tady mám šipku na přepnutí programu, tak to se vám třepe ruka, jako, to jako není úplně cesta. Takže jako konzumace toho obsahu na té televizi je strašně složitá. A to, co pomůže hodně rozšíření konekty televizí, nebo respektive obsahu v televizích, tak je právě to, jakým způsobem tam bude prezentovaný. Takže jako rozhodně nečekejte, že na televizích bude fungovat stejný obsah jako na počítači nebo jako na telefonech, ale spíš to bude prostě jiný optimalizovaný obsah. Dovedu si třeba představit, že YouTube tam bude velmi dobré, jo, že to bude jedna z nejsilnějších aplikací, která na těch televizích bude. Jo, ale moc si nedovedu představit, že byste seděli jako v obyváku u televize a dívali se třeba jako na feed na Facebooku a jako řešili tam nějakou komunikaci s kamarády. Jo, protože zase se dostáváme k tomu, jako jak byste tam psali. Tak. Jaké jsou trendy, co se týká těch zařízení? Tohle jsou prodeje PCček a tabletů. Takže tady krásně vidíme, jako jaký obrovský nárůst je v té straně těch tabletů.
růst telefonů, a tohle jsou zase global shipments, je zajímavé, co se podařilo tady Samsungu. Samsung jako na začátku téměř neznámý hráč prostě někde z Jižní Koreji, tak v tuto chvíli vlastně absolutní jednička co se ve smartfonech. Není větší výrobce než Samsung. Apple na druhém místě, ale když se podíváte vlastně na ten vývoj v roce 2013, tak vlastně ten Apple je třetinový oproti tomu Samsungu. Takže tomu Samsungu se podařilo opravdu jako něco neskutečného. Ten zbytek upřímně nemá smysl jako ani nějak extra moc zmiňovat, tam jsou prostě ostatní výrobci. A tohle jsou připojená zařízení k internetu, a nebo respektive shipment zařízení, které se můžou připojit k internetu, takhle. Počítače, takže se podívejte, jako počítače mají jemný růst, smartfony, obrovský nárůst, to je obrovské téma. Pak tady máme tablety, chytré televize a wearables. Wearables jsou, máte představu, co to jsou wearables? Wearables jsou zařízení, nějaké nositelné zařízení. A tohle bude obrovský trend vlastně v následujících letech. A můžu se zeptat, máte někdo náramek Fitbit nebo něco takového? Tak já vám popíšu, jako, co to je, jo? Nebo jako, jak to funguje. A náramek Fitbit je, vypadá to jako hodinky nebo jako takové ty gumové náramky, co se prostě prodávají. Ten má v sobě nějaké čipy, ty čipy jsou propojené s vaším chytrým telefonem a dělá extrémně zajímavé věci. Dbá na to, abyste třeba ušli za den tolik kroků, kolik byste měli s ohledem na váš věk a na vaši váhu. Jako, možná vám to přijde jako úplná blbost prostě, je to jako tady automatizovaný krokoměr, ale teď si představte, že každý večer prostě přijdete domů a ten náramek vám na displeji vašeho telefonu řekne, hele, jako dobrý, super, jako že jsi jedl, super, že se zhýbal, ale chybí ti ještě 10 000 kroků. Jo? Tak vy si řeknete, no tak dobrý, tak na to kašlu, tak dneska jdu spát. Druhý den přijdete a náramek vám řekne, tak včera si neudělal 10 000 kroků a dneska si neudělal dalších 5, tak to už máš sekeru 15 000 kroků. A 15 000 kroků, jestli to tady takhle půjde dál, tak znamená, že na konci měsíce budeš mít o 2 kila víc. Si řeknete, OK, tak jo, tak kašlu na to. A třetí den vám náramek řekne prostě, že vám chybí dalších 10 000 kroků, no a pak už vstanete a budete chodit kolem domů, jako. A já to teďka neříkám jako nějaký úplně jako science fiction příběh, ale říkám to jako naprostou realitu, jak tady tyhle věci fungují. To znamená, tady ten Fitbit náramek dělá to, že vlastně trackuje váš pohyb a říká vám, jak byste se měli optimálním způsobem chovat. Jo? A je to fakt postavené jenom na chůzi, na ničem jiném. Další věc, kterou třeba tady ten náramek dělá, tak je, že dbá na to, jak spíte. Jo? Spánek, velmi důležitá část jako našeho dne. Takže v 9 hodin večer vám zabzučí náramek, vy si řeknete, co je, podíváte se na displej mobilu a náramek vám řekne, je čas jít spát. Protože máš na zítřek natočený budík na 6 hodin ráno, takže aby ses dobře vyspal, tak běž spát. Tak ve chvíli, kdy spíte, tak ten náramek máte pořád na ruce a on snímá vibrace a pohyby vašeho těla. To znamená, náramek vám potom pěkně ráno řekne, jak jste se vyspal, kdy byla hluboká část spánku, kdy byly plytké části spánku a že máte třeba sekeru ve spánku jako jenom z tohoto dne 2 hodiny. Jo, a tak dále, a tak dále. To znamená, jako, je to docela, jako na jednu stranu to je prostě blbost, na druhou stranu je jako docela zajímavé, že prostě někdo přemýšlel tady nad těmato potřebama a dal dohromady vlastně takovýto gadget, který vám pomáhá jako k tomu, abyste vlastně fungovali tak, jak fungovat máte. Tady ten náramek není ani ve finále nějak strašně drahá věc, stojí to asi 2,5 tisíce korun a těch náramků už je teďka jako několik. Jo? Samsung bude teďka vyrábět nový náramek, který má krásný displej a může tam dokonce i přijímat telefony, což jako je takové opravdu jak z návštěvníků, čau, slyším tě. Jo? Ale jako dělá právě ty věci jako to, že vám to trackuje ten fitness progress. Jo? Takže docela zajímavé. Obrovské téma bude e-health, zdraví. Jo, to znamená, nejenom, že ten náramek vám bude snímat to, jako kolik kroků uděláte a jak jste se vyspali, ale on bude snímat taky to, jakou máte tělesnou teplotu, jaký máte tep, jaký máte třeba tlak. Jo, tohle jsou jako extrémně zajímavé věci. Teďka jsem četl o tom, že Google si nechal patentovat snímání stavu cukru pomocí kontaktní čočky,
A tohle vlastně může být jako extrémně užitečný přístroj pro všechny cukrovkáře. Jo, nemusíte prostě brát krev a vlastně v reálném čase vám je schopný ten smartphone vyhodnocovat to, jestli náhodou potřebujete ten inzulín nebo nepotřebujete. Takže jako těch věcí, které vlastně budou jako tady v téhle části, v těch wearables, je obrovské množství. A právě teď nastává ta situace, kdy ty gadgety se dostávají z takové té robocopy éry, jo, kdy opravdu lidi vypadali jak úplně šílení cyborgové, tak se dostávají do té éry, kde to je prostě nositelné a kde to je fakt jako velmi užitečné. Takže když se podíváte na ty Google Glass, tak jako oni dokonce už i designově vypadají jako nějak rozumně. Tady tomu trendu se říká Internet of Things. Jo, tohle je prostě internet věcí. To není o lidech, tohle je prostě o věcech. Do stejné kategorie patří třeba i veškeré machine-to-machine přenosy. Teď jsem zmáčkl špatné tlačítko, pardon. Takže třeba to, že spolu budou vozidla komunikovat vzájemně. A tohle není nějaká jako sci-fi věc, tohle je věc, která už je v tuto chvíli platná a podle legislativy České republiky už se všechny auta, které se vlastně v tuto chvíli prodávají, tak se prodávají s embedovanýma SIM kartama a fungují tak, že když se tomu autu stane dopravní nehoda, tak ono si automaticky zavolá pomoc. Vy o tom ani nevíte. Odešle GPSku, odešle vaše přesné souřadnice, odešle rychlost, jakou jste jeli a odešle to, kde jste. Jo, a samozřejmě auto asi není schopné říct, jako v jakém je to stavu, ale tohle je ten základ. Jo, a toto je třeba věc, která jako může naprosto dramatickým způsobem zlepšit vůbec jakoby zachranitelnost těch lidí, kteří prostě se stali jako účastníky dopravní nehod. Takže tohle je internet věcí. A tady jedna věc, jeden graf, a to je předpověď příjmů, které půjdou z celého toho biznisu, těch připojených, tohle je vlastně automobilů. Jo, takže jako obrovská část tady těch peněz půjde do příjemců, nebo půjde do automobilového průmyslu, to znamená výrobců aut. Pak tam samozřejmě jsou nějací výrobci hardwaru a potom provideri telko služeb. Zajímavé. Řeknu jednu věc, která může být, která je vlastně díky tady tomuto přístupu aplikovatelná třeba do praxe a zase má nějaký dopad do biznisu. Kdybyste si teďka koupili nové BMW, tak nové BMW si koupíte tak, že přijdete do autosalonu samozřejmě, vyberete si nějakou specifikaci toho auta, řeknete si, že si vezmete třeba tu nejnižší řadu a BMW vám dodá auto, které je v té nejvyšší řadě. Jo, teď nemyslím jako kromě takových těch hardwareových věcí, ale spíš myslím jakoby softwarově vybavené, anebo i motoricky vybavené. Dostane to nejvyšší auto. Vy si do toho auta sednete, jedete, jezdíte si v té vaší verzi a najednou se vám na displeji ukáže, hele, co kdyby jsme ti dali na 30 dní tu nejvyšší verzi? Řekneš, ty jo, jako co se to děje, tak jako OK, tak to odkliknete. A v tu chvíli se softwarově odblokuje vlastně výkon toho auta, takže vy můžete třeba 30 dní jezdit jako ne v 1.6 s určitým objemem, ale prostě jezdíte jako v 1.9 s určitým výkonem. Jezdíte si, říkáte si, tyjo, tak to je super, 30 dní skončí, vy se dostanete na tu 1.6, že jo? A zafunguje klasický efekt drogového dílera, jo, kdy prostě vy už jste rozmosaní, když se řeknete, no tak já si tu 1.9 asi přes jenom koupím, jo? Buch! Na jedno kliknutí vás to načaržuje na 120 tisíc, ale máte novou službu. Jo, takže nejenom, že ten internet vlastně v těch věcech se dostává do fáze, že umožňuje nějaké bezpečnější fungování, ale otvírá vlastně úplně nový prostor jako k novému biznisu, který by vlastně u těch zákazníků jako nikdy nemohl nastat. Jo, pokud byste přišli prostě do autosalonu a řekli v Bavoráku, jako já chci tady tohle auto 1.6, tak oni vám prostě vyrobí z té továrny a potom, kdybyste chtěli 1.9, tak si prostě musíte koupit nové auto. Jo? Ale respektive tohle by vás ani nenapadlo, protože jste si prostě říkal, že jste si přišel pro tu 1.6. Jo? Takže tady tohle je tady tento princip. Samozřejmě tam to nefunguje jenom u motoru, ale funguje to u dalších x věcí. Jo? Takže jako auto se třeba proklouzne a řekne, hele, jako to ESP by zase měl mít, jako, jo? Tak 200 euro. Jo, takže zajímavé. Obrovské téma smart households, chytré domácnosti. Jo, tady je to nějakým způsobem navržené. Věci typu termostaty, otvírání oken, topení, odečty vodoměru a podobné věci. Tak zase, tohle nejsou věci, které by byly jako sci-fi někde z dalšího století. Třeba v Británii v tuto chvíli vláda udělala zákon, že všechny vodoměry, elektroměry, plynoměry, to znamená jakékoliv odečtové zařízení,
musí mít v sobě do konce příštího roku embedovanou SIM kartu a všechno bude online. Jo? Obrovské benefity. V reálném čase jste schopni zjišťovat, jako jaká je spotřeba, jste schopni optimalizovat výkon té sítě, jste schopni zjišťovat, jestli tam náhodou není někdo jako napojený na tu síť a jestli vám něco neutíká. Všechno v reálném čase. Jo, takže obrovské téma. Tak, dostáváme se do další oblasti a to jsou sociální média. Já se teda ještě, než se do toho jako dostanu, jako dobrý, nebo mám něco jako změnit? Nebo to mám projet třeba rychleji a tohle jsou věci, jako které znáte. Super, dík. Tak, sociální média. Jako znáte všichni, já jsem sem dal trošku pár čísel, abyste zjistili, jako jaký dynamický ten vývoj tam je. Sociální média. Počty uživatelů v roce 2009, počty uživatelů v roce 2012 a procentuální změna. Takže tady uživatelé internetu nárůst nějakých 53%. Jako slušný, není zas tak moc biznisu, jako kde by byl nárůst uživatelů 53%. Počet uživatelů ve Facebooku, nárůst 233%, obrovské. B2C e-commerce, to znamená e-shopy a tak dále, takže plus 254%, tohle jsou celosvětová čísla. Uživatelé YouTube plus 900%. By the way, v tuto chvíli je YouTube, teď abych to neřekl blbě, jo, ale pokud byste si dali sledovanost, denní sledovanost top 5 televizních kanálů v České republice, tak YouTube by byl na třetím místě. Jo? Pokud byste ten YouTube vytrhli z toho onlineového světa a dali ho do toho klasického televizního. Jo? Plus samozřejmě jako to, že to je na tom online umožňuje mnohem víc funkcí. Ale je to tak velká věc. Tweety narůst 13 000%, a Pinterest, tak tady je trošičku logická chyba, ale OK, jako taky velký nárůst. Jo, takže jako ty sociální sítě, to je obrovské téma. Facebook versus televize. Tady se bavíme jenom o mladých lidech. Přímě nevím, co je teďka kategorie. Tady jsou věkové kategorie. Hlavní televizní stanice, 4 dohromady ve státech versus Facebook. Jo, v počtech uživatelů. To znamená, pokud chcete nějakým způsobem advertizovat, dělat reklamu, tak v tuto chvíli vůbec není nutné se spoléhat na televizi a vy můžete zacílit mnohem přesněji a mnohem lépe pomocí internetu a tady v tomhle případě pomocí Facebooku. Jste schopni to udělat de facto na stejné úrovni tady v téhle věkové kategorii i v té nejmladší. Tady ten zbytek, to je podle mě jenom otázkou času, než se tam ti uživatelé dostanou. A by the way, v tuto chvíli největší růst uživatelů v České republice na Facebooku přesně tady v tomhle věku. Jo, takže bacha na rodiče a babičky. Už mám kolegu, který zrušil svůj facebookový účet, protože ho tam začala špehovat jeho matka. Tak, a trošičku B2B business. To znamená business k firmám. A jiné téma, které jako se většinou říká, že na internetu je extrémně obtížné komunikovat na firmy. A ono, jako je to pravda, říkám to z vlastní zkušenosti. Ale právě jako nástroje typu sociální média to umožňují prostě nádherně. Pár čísel schování lidí v B2B segmentu. Takže 98% business decision makerů čte blogy, dívá se na videa nebo poslouchá podcasty na internetu. OK, jako kdo by to nedělal. Jo. 72% business decision makerů se předtím, než uzavře nějakou smlouvu, tak se zeptá na reference, buď to na sociálních médiích, nebo u svých známých. Jo. Opět, sociální média extrémně silná. 80% firem ve státech, v tom nejmenším segmentu, tak používá LinkedIn pro generování leadů. Já potom na konci ukážu jednu případovou studii, jenom jako ve dvou slidech, jak se dá použít krásně LinkedIn třeba pro získání nového biznesu. By the way, kdo z vás má LinkedIn účet? No, super, OK. 75%. Zbytek si určitě udělejte. Ne, jako tohle je extrémně zajímavá síť, protože jako jedna z mála je opravdu jako použitelná v biznisu. Jo, když se budete jako někam hlásit na nějakou práci, tak jako ve finále ani nechcete, aby ten člověk, který vás přijímá, se podíval na váš Facebook a projel si ho, ale 100% chcete, aby se podíval na LinkedIn profil, protože ten profil si můžete udělat podle sebe. Jo, to znamená, dáte si tam svoje zkušenosti, dáte si tam lidi, které máte v dosahu a je to opravdu jako sociální síť na profesionální úrovni. Jo?
u Facebooku a u všech ostatních je extrémně složité oddělit jako tu profesní část s tím normálním životem. Jo, tady je to jakoby celkem jednoduché, takže jako využijte tady tohoto benefitu, než se to zafláká nějakým jako obsahem, který to úplně nebude dávat smysl. Tady je takový trend, co se týká komunikace právě v tom B2B segmentu. Tak jak je to rozděleno na dvě části, to se bylo před rokem 2013 a po roce 2013. To znamená v té oblasti B2C, já musím ještě oddělat teda tady tu myšku, jako mě tam hrozně znervózňuje. To znamená v oblasti B2C, tak tam vlastně ta komunikace fungovala takovým způsobem, že dříve jako firma vytvořila televizní reklamu, v té řekla story a vysílala ji lidem. Národe, konzumuj. Tohle je to, co my ti chceme říct. V oblasti B2B, tak tam se používaly nějaké direct maily, přímá komunikace s obchodním zástupcem. Upřímně tohle je to, co se děje v tuto chvíli v České republice. Ta realita je ale úplně jinde. To se otáčí a vlastně otáčí se to do úrovně poptávky těch firem nebo těch koncových konzumentů. To znamená, já jako zákazník si řeknu, co budu chtít řešit a co budu chtít konzumovat. Když se já rozhodnu k tomu, abych si změnil datový tarif, tak si ho změním. A pak v tu chvíli se ptám po nějakých informacích. To znamená, dostává se to do takového toho outboundu, kdy vlastně firmy mě říkají, co mám dělat, do toho inboundu, kde já už mám takové množství informací, že já sám si vybírám, jako co chci dělat. Z toho vyplývá jako jedna zásadní věc, tady citace od chytrého pana McKenzieho, že firmy by neměly dávat nějaké příběhy zákazníkům, ale radši by měly provokovat konverzaci, aby ty zákazníky zatáhly do toho, co chtějí vůbec řešit. Jo, to znamená jakoby vytvářet ty témata, kterých se ti zákazníci můžou chytnout. Jo, ale ne tím, že řeknou nějaký příběh jako v televizní reklamě. Tak, to znamená z této části, pokud byste si měli jako odnést jednu jedinou věc, kromě tady těch šílených čísel, tak je to jedna jediná věc a to je, internet je fakt jako velký. Internet je příliš velký na to, aby jsme ho přehlíželi. Nemyslím si, že se to jako děje, ale internet je fakt velká věc. Tak, první část. Nějaké otázky? A zkuste mě jako něco říkat. Já tady otevřu okno, jo? Už tady začíná být docela vzduch. Tak OK. Prosím. Ano. Já si myslím, že to je obrovský téma, ale nebude to téma v internetu tak jak to známe všichni. To znamená, nebo tak, jak si to představujeme, to znamená, nebude to téma na úrovni, že by tam byl nějaký panel a že by si jako lidi brousovali po internetu, ale spíš to bude právě jako na úrovni machine to machine. To znamená komunikace vozidel navzájem, jo, navigování, jo, automatické věci, ale ne upřímně jako na to, aby jsme jako stahovali nějaký obsah. Jako dovedu si představit nějaké věci typu streamování hudby a podobně. Jako když jezdím po městě, tak mám Google Play, jo, všechna hudba prostě je jenom streamovaná a jezdím nádherně, jo, a funguje to krásně. Ale jako to je asi tak jediný případ, jako pro který si to dovedu představit. Jo, ale třeba věci typu automatická aktualizace, navigace, jo, komunikace aut mezi sebou. To jsou vlastně věci, o kterých jako já jako uživatel ani nevím, že se dějou a že jsou někde na internetu, tak to bude velký téma. Jo, takže určitě. A máte pravdu, ale v tom případě to vlastně používáte jako větší monitor u počítače. Jo? Že jako ten case nebude takový, že prostě by byl gauč, na kterém by seděli prostě jako čtyři lidi v rodině a mámo, tak řekni, na co se dneska podíváme, jo? A jako budeme si prostě procházet internet, jo? To ne, jo? Takže jako by ten způsob použití bude jiný. Přesně tak. Jinak jako třeba televize a využití internetu, tak to jsou jako věci, které vlastně ani jako v tuto chvíli nevnímáme, jako že by byly internetové, ale teď teda řeknu jako jednu věc, která se týká našeho produktu a to je O2 TV a to je IPTV. Takže to je vlastně jako televize, která funguje na principu internetu a umožňuje právě takové věci jako to, že si vlastně spustím třeba nějaký pořad 30 hodin po tom, co byl odvysílaný. Jo, takže tohle je jakoby internet v televizi. Jo, ale já jako uživatel vlastně ani nevím, že to je internet. Ani vlastně nepotřebuju. Jo, takže jako trošičku už to směřuje právě k tomu internetu těch věcí. Takže tak. Ano. Máte k dispozici třeba nějaký
výzkum nebo informace, jestli lidé, když jsou na nějakých internetových stránkách, řekněme, jsou to buď B2B zákazníci, no spíš B2B, tak jestli čtou třeba takový ty příběhy o firmě, jako by, jak má ta firma tradici a jako jestli je to vůbec zajímá. Nebo vy jste tam říkal, že podmítí tu konverzaci a vlastně nevykládáte příběhy o těch firmách, ale vlastně ti B2B, jestli třeba získávají nějakou důvěru vůči těm firmám, pokud si o ní něco přečtou. Výzkum na tohle nemám, řeknu vám jako můj subjektivní názor. A možná trošku jakoby zpřesním to, co jsem říkal. Podle mě, jako pokud se bavím třeba o nějakých stránkách nebo o informacích jako na webových stránkách, tak jako věci typu tradice firmy a nějaký příběh té firmy je jako extrémně důležité, protože to ve mně vyvolává pocit důvěry. Jo, vím, že ta firma prostě není nějaká garáž, která stojí jako někde na konci Prahy nebo někde, já nevím, kde v lese, jo, ale že to je prostě něco seriózního. Z tohoto důvodu to dává smysl. To, co já jsem se tím snažil říct, je, že ve chvíli, kdy vy byste přišla s televizním spotem nebo s videospotem, ať už ho třeba klidně prezentujete jako na YouTube nebo kdekoliv jinde, a tam byste prezentovala příběh té firmy, tak to jako nikoho nezajímá. Jo, to znamená, pokud já mám zájem jako s tou firmou spolupracovat, tak pak si samozřejmě seženu jako nějaké informace a pak to relevantní je. Jo, takže asi takhle. Tak jo, tak jedem dál. Good, já se jenom podívám, kolik je hodin. Jo. Ježišmarja, tak OK. Tak, teď už to bude trošku rychlejší. Ta druhá část to je spíš taková jako úvaha na téma, proč je vůbec online takový boom. A proč je vůbec jako takový boom v e-commerce a tady jako konkrétně v České republice? Je to strašně jednoduché. Online jsou čtyři věci. Být na onlineu je extrémně levné a extrémně dostupné. Je to dostupné pro všechny. Levné to může být, nemusí, ale jako dá se to udělat i levným způsobem. Být na onlineu je efektivnější než v jiných kanálech. Věc druhá, věc třetí, všechny ty věci, které my tam děláme, tak jsou měřitelné, to znamená, víte naprosto přesně, jak fungují. A věc čtvrtá, na onlineu jsou lidé, to znamená, já jako firma bych měl uvažovat tak, že chci jít tam, kde jsou prostě lidé. Jo, takže tohle je základ. To je části levný a dostupný. Tady jsem udělal nějaké jako extrémně hrubé přirovnání. Pokud byste si měli vybrat v tom, jestli si chcete otevřít klasický kamenný obchod, anebo e-shop. Co se týká toho vybudování, tak dobrý web, jako kvalitní, dostačující pro nějaký menší e-shop, a teď to porovnávám jako ne, že byste si postavili hypermarket, ale spíš to porovnávám tak, že byste si prostě otevřeli nějaký menší obchod, který může mít, já nevím, 50-100 metrů čtverečních. Takže vybudovat e-shop tady téhle velikosti, kvalitní, je prostě otázkou 10 000 korun. Otevřít si takovýto obchod, zařídit ho, dá tam zboží, je otázkou minimálně 100 000 korun. To znamená, tam je ta efektivita jako 10x vyšší. Provoz. Na web potřebujete nějaký hosting. Potřebujete nějakého možná týpka, který se vám o to bude starat, ale v případě nějakých rozumných systémů nepotřebujete ani to. To znamená, se bavíme třeba fakt jako o 1000 korunách ročně. Kdežto v obchodě potřebujete platit nájem, potřebujete platit elektřinu, potřebujete platit další služby, takže tam je to minimálně nějakých 70 000 korun. Co se týká marketingu, tak na internetu, wow, tak na internetu platíte pouze za to, co vám ten marketingový formát doručí, to znamená pouze za ten výkon. Takže budete platit jenom za to, že vám lidi přijdou na webovou stránku, pokud samozřejmě zvolíte rozumné formáty. A co se týká obchodu, tak v offlineovém světě neexistují média, která by vám platila za výkon. Jo? Neznám takové. Když pojedete do televize nebo do rádia, jakýkoliv spot, tak prostě platíte jako za to, že tam jste, a ne za to, že vám to něco přinese. Takže to je obrovský rozdíl. Všechny ty výhody, které jsem řekl, tak jsou zároveň i obrovskými riziky, proč vůbec na ten online jít. A vysvětlím, co tím myslím. Na online je obrovská konkurence. Dal jsem sem záměrně tady tuhle fotku paní na mateřské dovolené se svým dítětem, protože mateřská dovolená u většiny nebo u hodně velkého množství žen znamená, že si otevřou svůj vlastní e-shop. Bytové doplňky, dekorace, tapety, dětské oblečení, cokoliv. Cokoliv, co se týká většinou jako bydlení nebo dětí nebo čehokoliv, tak prostě tak e-shop. Jo, protože je to jednoduché, protože je to levné. Jo, protože prostě otevřít si e-shop opravdu nemusí stát víc než 10 000 korun. Najdete si dobrého dodavatel vám bude dodávat zboží až ve chvíli, kdy vy máte zákazníka, to znamená, nemusíte mít ani sklad, takže je to krása.
Ale takovýchto e-shopů je vedle sebe prostě jako tisíce, desetitisíce. Na online může mít extrémně drahý marketing. Tak jak říkám, že ten marketing může být extrémně levný a efektivní, tak on může být taky brutálně drahý. Dal jsem tady jeden příklad, kolik stojí kliknutí na klíčové slovo HTC One. To znamená, pokud byste se rozhodli, že budete prodávat telefony, tak jeden klik přes reklamu na Google vás vyjde na 20 korun. Teď si představte, že máte close rate do e-shopu nějaké 2%, což je docela jako taková jako rozumná close rate. Jo, to znamená, že 2% lidí, které vám přijdou na vaši stránku, tak potom uzavře ten obchod a koupí si ho. Takže si to dopočítáte a nákup jednoho telefonu tady přes tohle médium vás vyjde na 1000 korun. Ten telefon stojí 15 000, marže na prodej hardwareu jsou 2%. Na tom nevyděláte. Jo, takže jako tohle je prostě extrémně konkurenční prostředí a samozřejmě jako tohle prostředí ovládají velcí hráči. A k tomu se dostávám k tomu třetímu kroku. Když si otevřete obchod, tak můžete počítat s nějakým organickým trafikem. To znamená s tím, že jako lidi chodí kolem toho obchodu, že se rozkřikne, že bude nějaké obecné povědomí. To je něco, co na internetu neexistuje. Jo, to znamená, vy přijdete na online, otevřete si tam nebo otevřete si e-shop a o tom e-shopu nikdo neví. Jo, a vy musíte se starat o to, abyste nějakým způsobem jako tam dotáhli lidi. Ať už je to prostě optimalizací pro vyhledávače nebo nějakou reklamu, ale vy se o to musíte starat. A musíte se o to starat z toho důvodu. A já jsem sem dal logo té Alzy, protože vy jste na tom internetu ve stejné fázi nebo na stejné úrovni nebo ve stejné situaci jako právě ta Alza. Vy jste vedle sebe. To je, jak kdybyste si postavili garáž se třema telefonama nebo se třema mobilama vedle datartu. Jo, jako přijdou ti lidi k vám nebo přijdou do toho datartu. Jo, takže jako ta vzdálenost, ten konkurenční rozdíl jako tady v těchto obchodech je prostě opravdu jeden klik. Oni můžou kliknout k vám nebo k tomu nebo na ten datar nebo do té Alzy. To znamená, ta konkurence je tam obrovská. Jo, takže pokud jít na online, tak si opravdu jako velmi dobře vybrat prostě do jakého tématu. A další taková věc, která jako je takovým jako trendem, tak jsou mobilní aplikace. Strašně moc lidí si říká, OK, tak uděláme jako mobilní aplikaci, vymyslíme nějaké téma, jako tady to prostě nakódujeme, tady si koupíme 30 pic, jo, a jako prostě uděláme mobilní aplikaci. Super. Jo, protože tam jsou takové ty krásné příběhy o tom, jako jak na tom lidi dokážou zbohatnout. Je to pravda, ale tohle je počet mobilních aplikací, které jsou dostupné ve storech. To znamená v Android nebo v Google Play, anebo v Apple Store. To je 800 tisíc. 800 tisíc aplikací. Teď si vemte, jak je velký ten display toho telefonu a kolik se těch aplikací vejde na ten jeden display. Jako 5, 10, když jsou v tom seznamu. Jo, takže to je obrovské množství. Takže jako udělat dobrý marketing pro to, aby si někdo stáhl vaši aplikaci, to je prostě obrovské konkurenční prostředí. Kolik může být v Brně obchodů? Jako obchodů? Já nevím, plácnu prostě, jako to asi budou tisíce, možná desetitisíce, spíš tisíce, že jo. Tak jako tady máte 800 tisíc a ty jsou jakoby vedle sebe na jedné ulici. Jo, takže to je jakoby přirovnání k tomu trhu, jo? Takže ten trh je obrovský konkurenční. Takže tady z té druhé části, jako internet je super, je to extrémně efektivní, ale je to prostě konkurenční jako prase. Jo, jako nemůžu to říct ani jinak, fakt jako realita. Teď tady mám tady tuhle část, třetí, a ta se týká teda toho, jak udělat web správně. Mám zavřít to okno? Ne. Okay. Jak udělat web správně? Jak udělat web tak, aby opravdu jako, aby prodával, aby fungoval? A teď jako pod tím slovem, já budu často říkat slovo prodávat, jo? Neberte to tak, že nutně musíte dělat nějaký e-shop, jo? Berte to spíš tak, že máte nějaký web a chcete, aby se ti zákazníci chovali nějakým způsobem. Ať je to registrace na přednášku, ať je to to, že vám tam dají váš e-mail, ať je to cokoliv, jo? To znamená, tohle je ta akce. Jo? Tak jak ho udělat tak, aby fungoval? Věc číslo jedna, na to se strašně často zapomíná, když se tvoří weby na začátku, tak to je smysl. Takže první věc, vždycky mějte jasno v tom, proč ten web děláte. Úplně jinak bude vypadat web, který bude udělaný jako, já tady mám nějaké ukázky, takže můžu začít tady s tímhle. Jedna firma, dva úplně jiné weby. Tohle je web O2.cz, který je určený pro zákazníky a smyslem toho webu je prodávat. Smyslem toho webu je prodávat, nic jiného, prostě prodej.
OK, je tam potom nějaká péče, ale primárně prodej. To je prostě to je motor na peníze. Tady, tahle druhá část, tak to je pro investory. Tady není žádné tlačítko koupit, tady není žádný seznam produktů. Tady jsou úplně jiná data. Jo, takže každý ten web má úplně jiný smysl a díky tomu ten web prostě vypadá jinak, má jiné akce, má jiné priority informací. A je to jedna firma. Jo, takže řeknu ještě jeden příklad. Dvě restaurace. Jedna se jmenuje Yum Yum, druhá se jmenuje Yummy. Aby se to nepletlo. Restaurace Yum Yum má delivery domů. To znamená, můžete si objednat jídlo, můžete si ho poslat domů. Takže priorita tohoto webu je zobrazovat jídlo tak, abyste si ho mohli koupit. S tlačítkama koupit, s jídelním lístkem a tak dále. Když to v restauraci Yummy dovoz jídel nemají, a tam upřímně není důležité, jako aby vám řekli, co tam dělají, ale tam je důležité, abyste věděli, kde to je a jak si tam můžete zarezervovat stůl. To znamená, tohle jako neříkám, že je úplně ideální layout, dalo by se to udělat jako trochu jinak, ale tady vám chci demonstrovat jako smysl těch dvou stránek, jo? Nebo smysl té stránky, smysl toho webu. Nedá se říct, že by to bylo špatně, jo? To, že každá stránka vypadá jinak a to, že to je, na té jedné prostě není ten ideální lístek jako první věc. Je to naopak dobře, protože každý má jiný smysl. Jo? Takže pokud jako byste chtěli začít dělat web, tak věc číslo jedna, řekněte si, proč ho děláte. Když ho budete dělat pro, já nevím, tátu, který má malý obchod prostě, tak asi nebude provozovat e-shop, tak je důležitá adresa, je důležitý telefon, jsou důležité otvírací hodiny, je důležité samozřejmě jako to, co tam prodává. Když budete dělat web pro, OK, tady Students and Company, tak co tam chcete dělat? Chcete tam prezentovat nějaké přednášky nebo nějaké akce, které se dějí, ale samozřejmě vy chcete, aby ti lidi, kteří tam jsou, tak aby vám tam nechali minimálně nějaký kontakt, abyste s nima potom mohli dál komunikovat, aby v budoucnu, když bude další akce, tak aby přišli znovu. Jo, takže jako vždycky každý web má prostě svůj smysl. Věc číslo dva, vždycky začněte obsahem. Strašně moc lidí začíná tak, že se dívá na různé šablony, vymýšlí si, jako jak by to graficky mohlo vypadat a podobně. Upřímně, ta grafika je úplně jedno. Tady dám příklad zase jakoby z toho offlineového prostředí. Podívejte se na vietnamskou večerku, to je jako jeden extrém, a pak se podívejte na jakoukoliv jako jinou vydesignovanou prodejnu, prostě, která je krásně upravená. Vietnamská večerka. Vietnamec, tak jak, a teď nemyslím to špatně, jo? Jako, to jenom tady jako předestíhám. A provozovatel vietnamské večerky, aby to nevyznělo fakt hnusně, tak přijde k tomu obchodu, podívá se, otevře ten obchod, a uklidí se tam, dají se tam regály, naveze se tam zboží a druhý den se prodává. A ta večerka vydělává prachy. Jo, prostě jede se. Klasický český člověk, který chce provozovat obchod, se tam podívá, řekne si, OK, tak vymalujeme, tady si necháme vyrobit regály na míru, tady si uděláme novou podlahu a už se šperkuje. A ještě by to chtěl asi vyměnit dveře jako, a tak dále. Měsíc se čeká na to, až se to dá do provozu, pak tam je jeden měsíc, další a pak to zavře. Jo, protože prostě nestihl jako ten start a na začátku neměl tolik kapitálu, aby prostě si mohl dovolit tady tyhle věci. Jo, takže jako důležitější je prostě ta funkce, jo, než to jako jak to vypadá. Samozřejmě nemůžete jako prodávat jako třeba telefony za 20 tisíc prostě v neupraveném prostoru, jo, to jako to tím říct nechci. Ale spíš tím chci říct to, jako že se vždycky dívejte nejdřív jako na ten obsah, než na tu formu, jo, takže to je asi ta message. Já osobně tady pro tohle používám v prvním kroku myšlenkové mapy, což je naprosto úžasná metoda vůbec toho, jako jak si strukturovat informace. A to nemusí být nějaké mindmapy, které by byly v nějakých aplikacích na iPadech nebo kdo ví kde, ale to můžou být prostě normálně na tabuli si píšete věci, jo, jenom jako si strukturujete informace tady těchto bublin. Jakýkoliv content musí potom následovat krásným českým slovem call to action. Call to action terminus technicus, to je prostě výzva k té akci. To znamená, když mám tady na té předchozí stránce třeba stránku s kontaktem, tak ta call to action z této stránky je přijďte k nám, nebo k nám zavolejte.
ale vždycky tam musí být call to action. Když přijdu na homepage a po těch zákaznících chci, aby mě tam nechali e-mail, tak jim to musím říct. Nechejte nám tady e-mail. Zapište se do našeho newsletteru. Ve chvíli, kdy to skončí tak, že řeknu, máme tady newsletter a na tom newsletteru je tohle, tohle, tohle a tohle a dole necháte jenom políčko s mailem, tak se nic nestane. Musíte to těm uživatelům říct. Jo, ti lidi musí, nikdy nesmí skončit jako v nějaké slepé uličce a vždycky musíte navádět k tomu, aby něco udělali. Jo, jinak ta stránka bude jakoby informativní a nedodá ten výkon, který po ní chcete. To znamená vždycky říct call to action. Tady jsou nějaké call to actions. Akorát jsem tam dal nějaké anglické, které jsem měl k dispozici. Samozřejmě jako kreativitě se meze nekladou. Jo, vždycky se to jako používá prostě pro tu konkrétní situaci. Tady jsem dal spíš jenom jako demonstraci toho, abyste si představili, co to call to action je. Takže learn how, watch now, visit now, go now. Ještě když je tam ten akcent toho času, tak to funguje líp. Je to jak u Magoru, je to fakt jako, je to blbost, ale je to důležité. Jo, ve chvíli, kdy tam nebude, tak to nebude fungovat. Go, join the fun, join the community. Tam můžou být prostě úplně jako jiné, to může být jako, to nemusí být jako nutně salesově, že bychom tlačili na ty lidi. Jo, to můžou být prostě explore the best experience of your life, jo, já nevím, prostě cokoliv takového. Ale vždycky tam musíme těm lidem říct, jako co mají udělat. Tady mám pár takových ukázek, jako jak to může vypadat třeba na webu. Takže tady mám nějaký web, tohle je výřez, jo. Hlavička, nějaký text a tady je call to action. Podívejte se, jak je ta call to action velká oproti tomu logu. Je to velké. Je to velké, je to vidět. Call to action, nějaký HR portál na hledání práce. Call to action je přímo v hlavičce, na úrovni menu. Je to v tlačítku, je to vidět. Post a job. Stránka, menu, tady je nějaký hlavní element, tady jsou nějaké obrázky. Největší element na té stránce je call to action. Takže zase řekněme jim, co mají dělat. To samé. Šup. Takže call to action. Vždycky lidem říct, co mají dělat. Když jim to neřeknete, nebudou to dělat. Další věc, důležitá pro to, aby věci fungovaly, tak je samozřejmě jakoby nějaké technické zajištění. Vždycky máte dvě možnosti. Buď to seženete nějakého týpka, který vám prostě ten web jako nakoduje, připraví, protože tomu prostě rozumí, nějak to umí, jak se to naučí, nebo to může být fakt jako člověk, který tomu opravdu rozumí. A nebo můžete využít něco existujícího, stávajícího. Moje doporučení je, vykašlete se na vývoj vlastních věcí, vždycky běžte do něčeho, co existuje. Na internetu existují tisíce nástrojů, které používají desítky milionů jiných lidí, které jsou vychytané, které fungují a jsou extrémně levné. Já vám tady ukážu pár příkladů. Pokud chcete odesílat e-maily, nějaké kvalitní e-maily, do Google free email templates, podívejte se, kolik tam toho je. Jo, to jsou opravdu jako stovky, to jsou tisíce e-mailových templateů, kde na jedno kliknutí si ho můžete stáhnout a pak si ho upravíte a máte profesionální e-mail. Ty e-maily můžou vypadat takhle. Jo, to nejsou žádné jakoby béčkové věci. Jo, to jsou prostě pěkné věci. Co je výhoda tady těchto věcí je, takže ty věci jsou krásně strukturované a už vás trošičku jakoby navádí k tomu, jak to máte vyplnit. To znamená, udělal jste tam třeba call to action, udělal jste tam nějaký jako rozpad. Jo? To znamená, vy sami nemusíte jakoby uvažovat na tu strukturu těch informací, ale můžete se chytit toho, jak už to někdo vymyslel za vás a uděláte to tady takhle. Dělejte to i pro web. Kdybyste si chtěli nakodovat takovýto web u profesionální agentury, včetně těch fotek, tak vás bude stát minimálně 100 000 korun. To je prostě jako realita, to je cena. Pokud si stáhnete šablonu pro WordPress, tak vás tento web bude stát $9. Jako to je takovýto rozdíl. Jo, to je prostě 100 000 versus $9. Dobře, možná bude stát $30, jako když si vyberete nějaký jako v extra fancy. Jo, zase, další web prostě. Jo, tohle jsou šablony, které jsou i funkčně udělané jako extrémně zajímavé, zajímavým způsobem. To znamená, jsou tam různé efekty, jsou tam prostě jako, fakt to je vychytané. $9, jo, to je prostě standardní cena. Když chcete použít nějaký nástroj, třeba pro chat, opět používejte free nástroje, které jsou dostupné. Jeden nástroj jmenuje se Customer Point,
tak ten funguje tak efektivně, že vám propojí vlastně chat z webové stránky s vaším mobilním telefonem, kde máte nainstalovaný Skype nebo Google Talk. Jo? Stojí to 200 korun ročně. Jo? Takže zase jako super nástroj. Když si koupíte profesionální chatovací nástroj, tak jako nejlepší, nejlevnější verze vás bude stát 30 000 korun ročně. Protože je to prostě robustní, brutální nástroj. Není to potřeba, malé věci zvládnete pomocí tady těchto nástrojů. Bukování stolů v restauracích. Sami asi víte, jako jakým způsobem se bukují restaurace přes internet v restauracích. Prostě každá restaurace to má jiné, někomu to funguje, někomu to nefunguje, většině to nefunguje. Existuje krásný nástroj, který se jmenuje Bookio, je to Bookio.cz, který stojí několik set korun ročně, což znamená, že obětujete zisk z 10 obědů. A můžete si tady pořídit tam prostě profesionální, kvalitní nástroj, který vám dá i interface na druhou stranu. Takže když potom přijdete do té restaurace, tak to můžete z tabletu ovládat a říkat OK, tak přijďte sem. Jo? Málo peněz, efektivní. Používají to stovky tisíc uživatelů na světě. Proč vy byste si měli zrovna říct, že já teda investuju ty 2000 do toho, aby mě to někdo jako napsal. A s tím souvisí další věc. Když už teda jako něco opravdu musíme udělat, třeba grafiku, jo, nebo něco nemůžeme koupit, tak moje doporučení je outsourcujte, co se dá. Existuje krásný nástroj, který se jmenuje EasyTask, české prostředí, česká komunita, kam vydáte poptávku a během pár hodin máte x desítek nabídek od lidí, kteří vám chtějí udělat tu vaši práci. Může to být práce jako v řádu stovek nebo tisíců korun, opravdu jako něco malého. A dodají vám naprosto profesionální výsledek. Aniž vy byste museli volat do nějaké agentury, někam. Prostě máte, vy si najednou uděláte svoje vlastní interní výběrové řízení. Jo, z pozice člověka, který sedí doma u počítače. To je krása. Vždycky, když ten web děláte, tak se ho snažte udělat tak, aby byl nezávislý na programátorech. Neříkám to, protože bych neměl rád programátory, já proti ním nic nemám. Ale ve chvíli, kdy se na ní stanete závislými, tak se totálně zmrazí vaše flexibilita. Vy budete chtít udělat nějakou úpravu na tom webu a ten programátor nebude mít čas, bude se muset věnovat něčemu jinému, cokoliv, nebo se zvedne sazby, to je celkem jedno. Vždycky to dělejte tak, abyste to mohli editovat vy v plném rozsahu. Proto je krásný příklad tady tenhle systém. Používá ho třeba Baťa, Sony nebo Coca-Cola. A je to nejznámější content management systém, to znamená systém pro správu obsahu webu, který na světě existuje. Jmenuje se WordPress. Jo, je to, znáte ho někdo? Říká vám to něco? Jo, tohle je prostě systém, který je vyvinutý jako open source, to znamená ten provoz toho systému je zdarma a je na úrovni, nebo vůbec tady, nebo takhle, využívání toho systému je zdarma. A je to tak kvalitní systém, že vlastně veškeré systémy, které v tuto chvíli jako vyvíjí velké vývojářské firmy, tak prostě se mu nemůže nikdy dohnat, protože prostě tenhle systém vyvíjí tisíce uživatelů po celém světě. Jo? Je to crowdsourcované a jakákoliv drobnost, nějakákoliv chyba, která tam je, tak se prostě opraví během půl dne a nemusíte psát programátorovi, hele, jako tohle mi tam nefunguje. Jo? Takže jediné co, když si budete hledat třeba hosting, tak si najděte hosting s WordPressem. Funguje to dokonce tak, že já jako člověk, který prostě není programátor, prostě jako biznisák, tak jsem schopný jako vytvořit web ve WordPressu na pár kliknutí. Jo? Takže je to dobré. Takže další věc, kterou si jako vybrat tady, nebo kterou si odnést tady z téhle části, tak je to smysl, obsah, call to action, nějaké dostupné nástroje, a co je to poslední? Content management systém. To je ten WordPress. Pokud budete takhle uvažovat při tvorbě webu, tak během 14 dnů můžete mít hotový jako naprosto luxusní web a sami do toho budete investovat pár set korun. A ten web bude vypadat líp než třeba weby, které stojí 40, 60, 80 tisíc. Nějaké otázky? Ale tam se stalo, že ten PlayStation nám někdo hackl, protože oni vlastně... Jo. Myslím si, že to tím, že prostě to někdo zkoušel.
Tohle je nevýhoda těch open source systémů, protože samozřejmě, když jako někdo zná ten zdrojový kód, tak on si ho může přečíst, nebo on s tou informací o tom zdrojovém kódu nemusí vždycky naložit jako v tom, že opraví ten kód, ale on ho může zneužít. Jo? Je to pravda. Proto je... Ano, i s tím WordPressem to funguje bohužel takhle. Existuje hromada nějakých bezpečnostních záplat, existuje hromada nějakých balíčků, které jakoby drží líp tu bezpečnost, aby se tam nikdo nedostal, ale na tohle je potřeba dávat bacha. Ale jde to ošetřit, jo. Pro tohle je dobré využívat nějaké hostingové služby, které s tím mají dobrou zkušenost. To znamená nevzít si server a jako sám si tam instalovat, ale prostě říct nějaké službě, OK, tak já chci využívat tady tohle a ten hoster mě to tam nainstaluje. A pak se podívat do, většinou tady tyhle content management systémy mají nějaký shop, nějaký application store, kde prodávají nějaké package a tam si koupit nějakou jako bezpečnostní package, prostě nějaký prémiový produkt, který stojí zase prostě těch $9 nebo něco takového. Tak jo. Tak jdeme dál. Tady ta čtvrtá část, já jsem ji nazval online logistika. To je takový jako zvláštní výraz. Logistika se jako s onlinem nepoužívá úplně moc často, ale chci tím vlastně, nebo popisuju tím jednu věc. Vy když uděláte ten web, tak ten web samozřejmě musí nějakým způsobem fungovat. Tam musí být nějaká průchodnost, on musí být dobře udělaný informačně tak, aby prostě fungoval, vyplnil ten váš účel. Opět jsem to přirovnal ke klasickému obchodu. Takže tady jsem si vzal příklad lahůdkářství pana Sváčka, který je kousíček od nás, od firmy. A samozřejmě, aby celý ten obchod fungoval, tak on musí mít lidi, kteří do toho obchodu přijdou. Jak ty lidi sežene? To si myslím, že asi tady dáme dohromady všichni. To znamená, pan Sváček udělá nějaké letáky po okolí, aby dal lidem kolem vědět, že tam má otevřený obchod. A udělá si reklamu na výlohách, aby lidi, kteří chodí kolem, tak aby věděli, aha, tak tady jsou lahůdky Sváček. A udělá si reklamu do okolí. Stěrače, letáčky za stěrače, dám vědět, že jsem otevřel. Budu dbát na doporučení, to znamená, udělám nějakou akci. Když doporučíte, když mě jako stávající zákazník doporučíte někomu jinému, tak ten dostane prostě slevu 10%. Jo, takže podmiňuji tady tohle, aby přišlo jako další množství nových lidí. Dělám třeba týdenní akce. Jo, týdenní akce, abych stimuloval ty lidi, co mě znají, abych jim dával novou příležitost k tomu, aby ke mně chodili. Jo, tohle jsou prostě klasické jako retailové věci, to si myslím, že dáme dohromady všichni. Potom samozřejmě výstupem, když už jako ti lidi teda do toho obchodu přijdou, tak samozřejmě já z nich chci jako vytěžit co nejvíc peněz. Tak je na druhé straně, jak prodat víc, jo, jinými slovy. Takže já dělám ochutnávky pro zákazníky. Když tam přijde paní, která si tam koupí 10 deka šunky, tak já jí řeknu, madama, paštičku byste nechtěla ochutnat? No, tak ochutnejte. Ježiš, ta je dobrá, no tak mě dejte 10 deka. Jo, takže to je přesně ono. Takže dávám nějaké ochutnávky. Dělám nějaké doporučování novinek. Jo, paní přijde pro šunku, nakrájím 10 deka a řeknu, ale já tady mám ještě lepší šunku. Jako. Ta šunka teda je trošičku dražší, ale tu šunku tady mám, nechcete ochutnat? Tak zase doporučuju novinky, jo? To znamená, říkám jako něco nového. Dělám upsell. Takže upsell znamená, že paní přijde pro 10 deka. Můžu nechat 14? Jo, to víte, že jo. Dělám crosssell. Jo, to je to s tou paštikou. To znamená, paní si přijde pro šunku a já jí k tomu prodám ještě paštiku. A když máte tu paštiku, tady máme super chlebík. Jo, tak mě ho tam dejte. Jo. Dbám na to, aby ten prodejce, který tam je, tak aby byl kvalitní. To znamená, aby všechny tyto věci dělal. Jo, to znamená, aby nabízel. Teď to hodím do onlineového světa. Když se tady bavíme o těch lahůdkách, tak tam jsou nějaké žebra, klobásy, krkovice, tak jsem tady vybral e-shop s masem. Jo, podobné téma. By the way, asi jeden z nejlepších e-shopů na maso v České republice. Znáte restaurace Ambiente? Někdo kývá, jo? Takže to jsou relativně velká síť asi nějakých 7 nebo možná 10 restaurací v České republice. A jedna z těch restaurací, které dělají, tak se jmenuje Chester. A tam dělají stejky a pečené masa. A oni si zakládají na tom, že prodávají maso, které je české, z českých stračen. A teďka si otevřeli e-shop a samozřejmě mají úplně stejné starosti jako pan Sváček. To znamená, potřebují tam dotáhnout lidi, a potřebují tam potom prodat co nejvíc věcí. Tenhle web
není udělaný úplně jako extra super prodejně. Jo? Já vám to spíš říkám jako, jako vysvětlení vůbec toho, toho konceptu. To znamená, pan Cváček udělal reklamy po okolí, provozovatel Amaso udělá PPC reklamu. Pan Cváček dá displeje na výlohy a Amaso udělá displejovou reklamu. To znamená, ukáže tu věc, kterou prodává. Doporučení v tom reálném obchodě, tak na tom onlineu to jsou sociální sítě. To znamená, dejte vědět svým známým, že jste si u nás nakoupili. Jo? To jsou ty nejlepší věci. Pokud v tom klasickém obchodu probíhají nějaké týdenní akce, tak tady samozřejmě můžou probíhat taky. A naopak tady proto mám ještě lepší nástroj, protože můžu dělat e-mailingy a těm lidem můžu dát vědět. Jo? To znamená, je tam nějaká push komunikace. Content marketing, krásné velké téma, bude se mu samostatně věnovat za chvilinku. To znamená, vytvářím nějaké informace, kvůli kterým ti lidé jako na ten web přijdou. Když se tady podíváte na hovězí čestr odleželé ve vaku, tak pod tím je recept na hrudí na rajčatovou omáčku. Hrudí na rajské omáčce. Takže tam je recept. To znamená, jako když si lidi googlují a hledají nějaké informace, tak se dostanou prostě na stránku, kde prodávají maso, třeba kvůli tomu, že tam je prostě zajímavý obsah na téma tady tohoto speciálního receptu, který třeba nikde jinde neexistuje. Dbám na to, aby se to dalo nějakým způsobem virálně šířit. To je jako relativně jednoduchý způsob, nebo jednoduchý, může být jednoduchý, když máte ten nápad, jo? Jako jakým způsobem virálně šířit vůbec to, že ten obchod existuje. Virální šíření může existovat na onlineu, může existovat i na offlineu. A na tom onlineu se to akorát trošičku líp řídí. Jo? Takže já třeba tady můžu udělat nějaký joke, já nevím, pásnu prostě, no napadla mě teda úplná blbost, jo? Ale že byste prostě sem dali jako třeba psí maso. Jo? Jako ze srandy, jo? Jako ne, že byste prostě prodávali psy, jo? Ale tady by bylo psí maso. Jo? Asi byste nechtěli jako komunikovat obchod s masem tady tímhle způsobem, protože by to jako trochu degradovalo tu značku, ale co tím chci říct je, že to je taková blbost, kterou by si lidi asi opravdu přeposílali. Ty vole, dívej se, oni tam prodávají psa, jako. Videomarketing. Video je extrémně dobrý obsah na internetu. V tuto chvíli je to jeden z trendů, který hodně silně nastupuje. Lidi jsou líní číst, takže funguje všechno vizuálního. To znamená fotky, nějaké návody, videa. V tuto chvíli se dokonce už od těch videí v některých případech ustupuje a nahrazuje se to zase jenom fotkama a třeba nějakýma seriálama dalších fotek, protože to video má třeba 3 minuty a musíte tam prostě poslouchat to, jak tam někdo přijde jako a dá tam úvod a vysvětlí. Kdežto když se podíváte na ty fotky, tak to prostě můžete proskrolovat a vidíte 5 fotek a je vám to všechno jasné. Takže tohle je na straně jako toho vstupu, toho trafiku do toho e-shopu. Tak, aby to vystoupilo, aby tam pořád prostě, abyste tam udělali nějaký ten obchod, tak musíte dbát extrémně hodně na dobrou průchodnost. To znamená, jak jsem říkal, call to action, jednoduchý layout a vždycky musíte říct prostě, co ten člověk má udělat. To na tomhle webu moc dobré není. Ale ta průchodnost znamená nejenom to, že tam je nějaké výrazné call to actions, ale znamená třeba to, že když kliknete na tlačítko koupit a vložíte ho do košíku, takže potom nenásleduje průvodce, který má 12 kroků, a který se vás ptá na každou kravinu, ale je tam třeba jen dvoukroková objednávka. Jo, tohle je průchodnost. Call to action si už jsem říkal několikrát. Viditelná tlačítka zase souvisí s call to actions. Ideálně, aby bylo dostupné vše na jeden klik. Jo, všechno prostě blízko. Tohle hodně nahrává dlouhým stránkám. Jo, docela trend, kterého jste si určitě všimli, když teďka chodíte po internetu. Skončila doba, kdyby byly weby nějak brutálně strukturované do 12 kategorií a ty kategorie měly ještě podkategorie. Je to spíš o tom, že máte jako jednu dlouhou stránku a na té stránce máte napsané všechny informace. Absolutně není problém v tom, že lidi scrollují, a vlastně prohlíží si obsah, který je hodně dole. Jo, takže dlouhé stránky, všechno na jeden klik. Jednoduchý layout. To se týká hodně designu. Čím jednodušší ta věc je, tak tím líp funguje. Tím větší je fokus na ten content, jo, na ten obsah té stránky. Nekalíte mysl těch lidí nějakýma kravinama, nenutíte je přemýšlet o tom, jako jestli tam je použitý stín, nebo jestli tam je použitý tento efekt, nebo jiný efekt. Prostě jim řeknete, tohle je ta důležitá věc, na to se podívej. Jako krásná věta, která platí o designu, je, že nejlepší design je takový, který tam vůbec není. Jo, to znamená, když tam je opravdu jako jednoduchý content, tak to prostě funguje nejlíp. Takže žádné stíny, žádné gradienty, prostě žádné blbosti, jednoduchý obsah. Podívejte se třeba na stránky Apple, jo, jak jsou udělané. To je bílá stránka, na té bílé stránce je
krásná fotka toho deviceu, která je přes celou obrazovku a pod tím je text. A ten text je napsaný fontem 60. Neminete. Message delivered. Jo, jako tam nejsou prostě žádné jako pochybnosti. Tak, content discoverability. Když jsem se bavil v tom předchozím kroku o tom, že vy, když přijdete do toho obchodu a ten prodavač vám říká, no a teď tady máme novou šunčičku, anebo teď tady máme paštiku, tak vy vlastně to samé chcete dělat i na tom e-shopu. To znamená, tohle jsou věci, které dělá třeba extrémně dobře Amazon. Doporučuje vám věci, které si koupili třeba jiní uživatelé společně tady s tímto produktem. Jo, to znamená, funguje to tady tímhle způsobem. Dáváte vědět, že něco existuje. A cross-sally, up-sally, to už jsem říkal v tom předchozím kroku. To znamená, vždycky se snažíte, abyste to prodali víc. Jo, to znamená, když tady si hodíte 15 deka šunky, nebo já nevím, tady 20 deka prostě, co tam prodávají, hovězí ve vaku, tak třeba dáte informaci o tom, že prostě je to tak kvalitní věc, že ji prodáváte minimálně po půl kila. Jo? Snažíte se prostě prodat víc. Tak jo. Já teďka projedu jako tady tyhle věci a projedu je velmi rychle, protože čas nám jako docela brutálně kvapí. Takže PPCčkové reklamy. Víte, co to jsou PPCčkové reklamy? Jak to zhruba funguje? Zkusím to tady popsat jako pro lidi, kteří neví. Když tak jako vy, co víte, tak mě třeba doplňte. Jo? PPCčkové reklamy jsou krásná věc, která souvisí s obsahem, to znamená s tím contentem, který chci promovat, a s kontextem. Takže oni se nezobrazují tam, kde já řeknu, nebo tam, kde já si myslím, ale tam, kde pan Google myslí, že budou jako nejlepší. Jo, protože přece jenom jako má trochu víc serverů než my. Takže funguje to tak, že nadefinujete klíčová slova, dáte nějaká omezení nebo nějaké přesnější zacílení, to znamená zacílíte, dejme tomu, na zařízení, dáte tam nějaká omezení, třeba geografická nebo jakákoliv jiná, nadefinujete jazyky, nadefinujete nějaký sociodemografický profil a na základě tady těchto věcí Google vyhodnotí vlastně kontext, ve kterém se má zobrazovat. Nadefinujete samozřejmě ještě mediální formáty, to znamená, řeknete, že to bude buď to jenom text, nebo to bude text s nějakým banerem, nějakým obrázkem, nebo to bude video, to je celkem jedno, to je na vás. No a potom už jenom sbíráte kliky, no a samozřejmě platíte za ten klik. To znamená, neplatíte za to, co nevyužijete. Tohle je nádherný princip. Strašně moc webových serverů se tady tomuto přístupu pořád brání. Protože to znamená, že ty webové servery prostě dostávají mnohem méně peněz. Představte si, že byste přišli na Novu a chtěli prodat prací prášek a řekli jim, že jim budete platit jenom za to, kolik těch prací prášků prodáte. To se s váma úplně moc nedomluví. Jo? Tady to tak téměř funguje. Takže to je obrovská výhoda, proč vůbec jako jít tady do tohoto formátu. Kde se to zobrazuje? Jsou tam nějaké tři části. Jedna je Google Display Network, tam se zobrazují ty displejové formáty a ty se zobrazují v nějakých webech, které má jako k dispozici Google. Jo, jsou to weby buď to přímo Google, typu YouTube, nebo to jsou weby, do kterých vy jako provozovatel toho webu si řeknete, že chcete vkládat reklamu. Toto je obrovská výhoda toho Google. Vy můžete, co se týká advertisingu, dělat dvě věci. Buď to si vyberete top 5 největších serverů v České republice, kde budete chtít inzerovat, anebo uděláte to, že to hodíte do Google a vyberete si těch posledních 100 000 serverů, kde inzerujete. A tam je obrovský výkon. Tam je obrovský výkon a je tam právě kontext. To znamená, jako ta reklama se zobrazuje v relevantním kontextu, takže na seznamu na vás nebude prostě křičet reklama na spodní prádlo, ale reklama na spodní prádlo na vás bude křičet na blogu, který se zabývá spodním prádlem. Jo, nebo prostě nebo něčím podobným. Já nevím, proč mě napadlo spodní prádlo, ale OK. Druhá věc, kde se zobrazuje, tak je Google Search. To znamená klasické vyhledávání v Google. Takže to jsou právě tady tyhle horní pozice. Třetí věc je YouTube. Tam je těch formátů několik. Tam můžete zobrazovat buď to ten displejový formát, anebo právě i textové formáty, které jsou vložené tady do těchto videí. Tohle jsou extrémně efektivní nástroje, nebo formáty, a jsou efektivní právě z toho důvodu, že víte, jak přesně to konkrétní klíčové slovo a ten konkrétní inzerát funguje. To znamená, vy si na začátku uděláte seznam 50 inzerátů, nebo 20 inzerátů, 50 klíčových slov, necháte to 3 dny běžet a po 3 dnech se na to podíváte a řeknete, jo, ale tak tohle bych třeba řekl, že bude fakt fungovat. Nefunguje. Tak to vypnete. Jo, a jedete dál. Takže tohle je princip fungování PPCček.
krásný příklad, a to je taková rozšířená funkce tady u těch PPCček, remarketing. Říká vám někomu něco výraz remarketing? Super. Děláte někde v onlineu nebo ne? Jo? Dobrý. Doplníte mě? Tak jo. Remarketing využívá toho, co ten uživatel už jednou udělal. Takže tady jsem udělal příklad. Představte si, že kliknete na inzerát, který je od Airbanky, který říká, zřiďte si účet u Airbanky. OK, vy na to kliknete, dostanete se na landing page, tam si něco přečtete, řeknete, že to je teda dobrý, kliknete koupit, dostanete se do e-shopu. Dostanete se do posledního kroku v e-shopu, takže už jste těsně předtím, abyste to odeslali, no a v tu chvíli se na to vykašlete. Tak, a teďka si představte, že byste prostě v normálním obchodě byli před kasou a řekli OK, tak děkuju, tak naschválenou a odešli z toho obchodu. To by se stalo, jakože jo, kdybyste odešli a už bychom vás nikdy neviděli. Když máme remarketing, tak my jsme schopni si označit toho člověka nebo všechny lidi, kteří byli v tom posledním kroku toho e-shopu a přišli z toho inzerátu. To znamená, vy na tyto lidi potom můžete udělat nějakou speciální kampaň, která bude říkat, můžeme vám poradit se zřízením účtu? Zavoláme vám, nechte nám tady čísla a my to vyřešíme. A občas stačí fakt jenom jako poslední ťuknutí a toho zákazníka máte. Remarketing je obrovská věc. Retailoví prodejci prodávají tady tímto způsobem až 70% svého zboží. Jo, opravdu jako před několikátou návštěvu. Protože jako sami si uvědomte, jakým způsobem fungujete třeba na internetu. Nejdřív prostě někam přijdete, zjistíte si nějaké informace, porovnáváte si jako nějaké katalogy a tak dále. No a pak třeba odejdete a koupíte si to někde jinde, nebo si to rozmyslíte. Jo, nebo to prostě si řeknete, OK, tak já to vyřeším až příští týden. Jo, a v tu chvíli už vás má ta mašina a už to na vás pere, už to do vás valí. Jo, takže tohle je remarketing. Funguje to strašně dobře. Je to fakt jako dobrý nástroj. Z vlastní zkušenosti jediná věc, která mě na tom remarketingu vadí, je, že když se dostanu jakoby do extra silného remarketingu, tak to pro mě už nemusí být jako relevantní a může to být pro mě jako hodně obtěžující. Jo, to znamená, tam je potřeba, pokud byste něco takového řešili, nastavit nějaký capping, to znamená jako nějaké završení, nějaký maximální počet zobrazení nebo výskytu té reklamy, aby prostě to po vás pořád nechtělo, jako abyste si zřídili ten účet, když vy už ho třeba máte dávno zřízený a low konkurence. Jo, která třeba remarketing nepoužívá, ale má lepší produkt. Tak, tolik remarketingu. Tady tyhle věci fungují na Google, fungují na Facebooku, Facebook na to je trošičku jiným způsobem, fungují určitým způsobem i třeba na Seznamu, ale já osobně třeba ten Seznam jako moc nepreferuju, protože pro mě už jako nemá moc velký výkon. Jo. Na tom Google jsou mnohem jako pokročilejší nástroje a dá se s tím jako mnohem líp pracovat. Řeknu jeden rozdíl mezi Googlem a Facebookem, co se týká advertisingu. Google na to jde hodně jako přes intelligence, jo? Hodně přes jako znalost těch zákazníků a znalost chování těch lidí. Facebook na to jde v tuto chvíli spíš jako nějakým chytřejším targetingem. To znamená, on moc jako nedokáže jako predikovat, co se děje. Google dokáže, ve chvíli, kdy máte dobře udělané remarketingové kódy, tak on dokáže a máte tam jako už nějaké větší množství lidí, kteří už se do toho remarketingu chytili, to znamená nějaké množství lidí, kteří už byli v druhém kroku e-shopu nebo v posledním kroku e-shopu, tak on dokáže dokonce predikovat a proaktivně najít skupinu podobných lidí, kteří by se chovali stejně. Jako jo. Facebook tohle neumí, ale Facebook umí jiné zázraky. Facebook umí třeba to, že vy, když máte nějaké dobré CRM-ko a máte tam e-mailové adresy vašich zákazníků, tak vy si můžete napsat zprávu pro toho konkrétního člověka nebo na úroveň toho konkrétního člověka a Facebook vám to zobrazí jako reklamu. Jo, takže vy můžete mít třeba skupinu, já nevím, třeba v našem případě lidí, kteří si v minulý rok objednali nebo před 2 lety si objednali tarif a teďka budou prodlužovat závazek. Nechodí na naše stránky, nejsme schopni na ně komunikovat, tak jim to řekneme na Facebooku. Víte o tom, že váš závazek končí za příští měsíc? Jo? Relevantní, extrémně relevantní pro toho člověka, se schopni mu dát velmi dobrou message. Takže jako jdou s tím dělat jako pěkné zázraky a jde si s tím krásně pohrát. Takže intelligence versus nějaký targeting. Jak udělat dobrý PPC inzerát? Mám to zavřít? Jak udělat dobrý PPC inzerát? Dobrý PPC inzerát by měl obsahovat nějakou prezentaci
hlavních klíčových výhod, nebo hlavních konkurenčních výhod. To znamená, měl by říkat, proč jste lepší než konkurence. Doprava zdarma, unikátní produkt, je na skladě, cokoliv, ale měl by říct, proč by si ti lidi měli pořídit ten produkt od vás. Měl by opět obsahovat call to action, překvápko, to už jsem tady říkal několikrát. A měl by se nějakým způsobem i graficky odlišovat od těch ostatních inzerátů. Jako nemůžete tam používat prostě nějaké zavináče, křížky, šipečky, to je nesmysl, ale jako můžete si třeba hrát jako trochu líp s tím textem. To znamená, když víte, že konkurence tam má určitou větu prostě v titulku, tak vy budete používat prostě nějakou jinou. Když ty inzeráty vypadají všechny stejně, tak, jako, tak na ně člověk neklikne. No a můžete třeba i do toho inzerátu nějakým způsobem upřesnit to, kdo na to má kliknout. Jo, když tam dáte super příležitost pro všechny nové maminky, tak lidi, kteří nejsou nové maminky, na to asi klikat nebudou. Jo, a to vám jako ušetří docela dost peněz, jo, pokud máte nějaký specifický produkt. No a to všechno musíte zvládnout v 95 znacích. No. Takže jako občas to je výzva, ale jde to. Jak vypadá třeba dobrý banner? Velmi podobné, jak ten PPC inzerát. Ty bannery jsou displejová reklama, to znamená, je to mnohem viditelnější. A ty bannery fungují velmi dobře právě proto, že vy vidíte, co je to za produkt. To znamená, měl by být nějak vizuálně atraktivní a výrazný. A my jsme třeba jednu dobu používali, a teď je to fakt jako strašné, ty bannery vypadaly hrozně, ale byl to normálně křiklavě zelený banner, který jako s naším brandem nemá vůbec nic společného. Uprostřed něho byla obrovská simka a nad tím bylo napsané SIM zdarma. Jako to byl jeden z našich nejúspěšnějších bannerů. Jo? Protože byl výrazný. Jo? Nevšimnete si prostě věcí, které jako někam zapadnou. Musí obsahovat nějakou call to action, ideálně v tlačítku. Ve chvíli, kdy to má být prodejní banner nebo nějaký banner, po kterém chcete, aby opravdu zákazníci klikli, tak to musí být v tlačítku, musí tam být call to action. Měl by být statický. A tohle je takový krásný nešvar lidí, kteří dělají jako v marketingu, že se snaží jako vyprávět ty příběhy. Jo, říkat jako, tak tady jsme začali prostě a tak to jako pokračujeme a teď se to jako tady mění. Ne, banner je statický. Sami si uvědomte, jak fungujete na webu. Vy prostě scrollujete, čtete ten text nebo konzumujete ten content, kvůli kterému jste tam přišli, a ne ten banner. Nemáte 10 vteřin na to, abyste se jako zadívali na banner a pochopili ideu toho kreativce. Jako. Takže máte většinou, jako, počítejte vteřinu pro to, abyste, jako, abyste objevili ten banner a abyste si řekli, jestli na něj kliknete nebo ne. A samozřejmě jako bez nějakých zbytečných elementů. To znamená, jak už jsem říkal, u toho webového designu, čím méně věcí tam bude, tak tím to bude lepší. To znamená, vykašlete se na nějaké stíny, gradienty, já nevím, tabulky prostě. Když tam ta věc nemusí být, tak tam není. Takže ideální banér je prostě takový, který obsahuje fotku, text a tlačítko. Nazdar. No a to v ideálním případě v méně než 95 znacích. Do toho ten textový formát je udělaný tak, abyste ho četli, ale ten banner spíš jenom vidíte, jo? To znamená, tam na vás musí působit něco jiného. Tak, sociální sítě, a já už se dostávám do finiše. Jednoduché pravidlo, pokud děláte cokoliv na internetu, tak sociálním sítím se prostě nevyhnete. Jo? Tam nemá cenu se tomu prostě skrývat a naopak tam musíte být. Je to obrovský zdroj trafiku, pokud je dobře udělaný. Takže tam platí pár pravidel. Buďte tam, buďte přítomní na sociálních sítích, buďte aktivní, takže když už tam máte ten profil, tak s těma lidma, kteří tam jsou, komunikujte. Ideálně provokujte nějaké konverzace. Jo? Buď to vstupujte do konverzací, které tam dělají, anebo dávejte takové témata, do kterých by se ti lidé mohli zapojit. To znamená, ptejte se, dávejte otázky, dávejte nějaké... já nevím, hlasování, cokoliv, aby vám lidi řekli, co chtějí, jo, ale zapojujte do toho. No a samozřejmě buďte relevantní. To znamená, pokud máte stránku, která se týká pojišťovny, tak tam asi nebudete dávat vtipné videa o koťátkách. Jo, to jako úplně moc jako nefunguje a nikdo by to úplně moc nebral. Takže sociální sítě. Tady vám řeknu jednu krásnou case study. Já jsem ji teda trošičku ukradl od... Čemu se smějete? Já jsem ji teda trošku ukradl od jiné firmy, nebo od agentury, která tady tohle vymyslela. Jo, je to agentura Priya, je to zlínská social media agentura. Velmi zajímavé témata. Jo. Udělali profil primáře Pavla Stodůlky. To je opravdu jako existující člověk. Jo. To není jako někdo, kdo by neexistoval. Jo.
Je to primář oční kliniky ve Zlíně a udělali jeho profil na LinkedInu. Si jako řeknete, OK, primář, co s LinkedInem, jak to jako má fungovat. Oni udělali jednu jedinou věc, řekli, tak fajn, my tady máme jako nějaké množství zákazníků, ti zákazníci k nám chodí, máme tady operaci, úprava očí nebo úprava jako čočky, která stojí 45 tisíc. A přišli za tou klinikou a řekli, hele, tak dejte nám nějaké peníze a my vám přineseme prostě nové zákazníky. Tak fajn, domluvili se na tom, že rozdávali vouchery na slevu 10 tisíc korun na tuhle operaci na LinkedInu lidem, kteří byli v řídících funkcích v České republice a kteří měli brýle. Jako to není zas tak těžký, že jo? Jo, takže prostě jako to je jeden jednoduchý dotaz. Vy prostě si opravdu vybrali lidi v České republice, kteří jsou na úrovni CEO, ředitel něčeho prostě a tak dále. To znamená, mají peníze na to, aby si mohli dovolit operaci za 30-40 tisíc. Když jim samozřejmě dají jako nějakou motivaci, to znamená ten voucher se slevou těch 10 tisíc korun, tak to je jako velmi příjemné. A pak se akorát podívají na fotku a zjistí, jestli mají brýle nebo ne. Jako to je super. To jsou výsledky, jo. A myslím si, že tohle fungovalo asi půl roku. To znamená, pan primář má 500 a víc spojení v té síti. A má nových nebo inkrementálních 6 objednávek za měsíc. Znamená, průměrná cena té objednávky je nějakých 34 tisíc korun. Takže jako měsíčně vydělal navíc 204 tisíc. To je dobrý, ne? Jako na to, že to je taková blbost. Jako investice tady do tohoto jsou nula. Jo? To je prostě nula, tohle je zdarma. Jo? Tak to je jako, nemusel se vytvářet žádný web, nic. Takže sociální média jako dávají smysl a dávají smysl i pro věci, které jako s tím zdánlivě nemusí vůbec nějak souviset. Jako kdyby se zeptal, jako, co si představíte jako sociální média ve zdravotnictví, tak jako, nevím, no. Takže tohle je jako velmi, velmi zajímavý. A jedno z posledních témat, které tady chci otevřít, tak je content marketing. Říká vám to něco? Content marketing je teďka jako obrovský trend, je to věc, která má velkou budoucnost. Content marketing je o tom, že firmy, které prodávají nějaké informace a chtějí, nebo ani nemusí prodávat informace, ale chtějí, aby zákazníci přišli k ním na web, a tak vytváří nějaký obsah, který prostě nikde jinde zákazníci nebo ti uživatelé toho internetu nenajdou. Jo, takže vytvoří obsah, kvůli tomu obsahu přijdete na web a jste tam, pak s váma můžeme nějak pracovat. Dal jsem sem příklad firmy Social Bakers. Nevím, jestli znáte, je to jedna z nejúspěšnějších technologických českých firm v České republice. Někdy asi v posledním měsíci dostali investici 500 milionů korun. Obrovský. Na to, aby rozvíjeli svoji činnost. A tahle firma je vlastně celá postavená na content marketingu. Tahle firma se živí tím, že prodává analytické nástroje pro sociální média. Ale to, jakým způsobem o sobě dává vědět, je právě založené na tom content marketingu. To znamená, oni udělají analýzu toho, co se děje na sociálních médiích v jednotlivých firmách, v industries, ve státech, ve věkových skupinách a jednou za kvartál o tom vydají nějakou zprávu. Ta zpráva je formou infografiky, formou nějakých zajímavých grafů, čísel, něco, co si prostě, co lidem jako připadá zajímavé a konzumují ten obsah. Něco, co nikde jinde nenajdou. Super, takže já jako člověk, mně přijde report o trhu telekomunikací v České republice a v Evropě a ve státech, takže jsem schopný udělat nějaké porovnání, přijde mi nějaký základní report. Super, v e-mailu. Bůh, dostanu se na jejich stránky. Vidím top 10 statistik a pokud chci vidět 11., 12. a 15., které jsou pro mě ty nejzajímavější, tak se musím zalogovat Facebook accountem. No tak OK, tak Facebook mám, tak na to kliknu na ten connect, dostanu se dovnitř a hned v tu chvíli vidím dalších 5 grafů, 10 grafů, které jsou pro mě užitečné. Takže vidím, že český telkotrh je 3 roky za Anglií třeba. OK, vím, co můžu dělat, jako vidím nějaké informace. Ale v tu chvíli v Social Bakers naběhne banda maníků, zjistí, že nějaký Cauder se zalogoval do jejich statistik, zjistí, že Cauder dělá ředitele online v telefonice, si řeknou, tak ty vole, tomu by asi stálo zavolat. Takže zvednou telefon
A za dva dny mě zvoní telefon a borec ze Social Bakers mě nabízí jejich profesionální nástroje a nabízí mě schůzku. Takže na základě toho, že já jsem se tam přihlásil tím Facebook Connectem, tak oni ví, kdo jsem. Protože mám LinkedIn profil, tak si jsou schopní propojit tady tyhle informace, zjistí, na jaké pozici pracuju a ví, v jaké firmě pracuju. To znamená, ví, jaký tam je potenciál. V tu chvíli prostě mají jako veškeré informace, jsou schopní se rozhodnout, jestli má cenu mě zavolat nebo nemá. A tohle všechno jenom na základě toho, že udělali nějakou statistiku, která ve finále jako ani nesouvisí s tím, co jako dělají. Nebo jasně souvisí, ale ne úplně jako do toho detailu. Takže tohle je content marketing. Do content marketingu spadají blogy, jakékoliv články, jakékoliv úvahy, aplikace třeba věcí, které prodáváte někde v katalogu, tak jako udělaná tak, že jako je z toho napsaný nějaký článek. To znamená, tohle je content marketing. Takže tak. No a potom na straně toho výstupu. Věc číslo jedna, analyzujte všechno, co jde. Na onlineu jdou měřit věci, tak to dělejte. Google Analytics, velmi hodnotný nástroj, jsou tam všechny statistiky, můžete je využívat do aleluja. Jedna taková krásná věc, jmenuje se to funnel, je to krásná metrika, která vám řekne právě, jak dobře funguje ta průchodnost té stránky. Tohle je průchodnost nějakým e-shopem. Tady to vložíte do košíku a je tam 3700 uživatelů. Tady je sales confirmation a je tam 770 uživatelů. Kam zmizelo těch 3000 uživatelů? Vy samozřejmě chcete, aby těch 3000 uživatelů, kteří klikli na to tlačítko koupit, si to opravdu koupilo. Takže tady dochází k nějakým problémům. Největší odpad je v prvním kroku, víc než půlka prostě nepokračuje. Billing page. Bůh, odpad 400. Payment page. Bůh, 90. Review order, 78. Takže samozřejmě tohle vám řekne, že tam máte nějaký problém v té stránce a že se na něco musíte podívat. Takže asi bych začal tady tímhle, kde je ten odpad největší. Jo, tady asi ty poslední dvě stránky nemá cenu se tím jako v tuto chvíli nějak zabývat, ale samozřejmě v téhle stránce. Platí jedna jednoduchá rada. Čím míň kroků kdekoliv uděláte, tak tím líp to bude fungovat. Když tam budou jenom dva kroky, tak těch lidí odpadne třeba 60%, ale může to být ve finále víc než tady tohle. Jo, takže jako čím kratší jsou ty procesy a třeba čím delší je ta stránka, čím míň lidi můžou klikat, tak tím lepší je ta průchodnost tím webem. Takže se statistikama si hrajte a musíte vědět, proč to pracuje. A nebo proč to nepracuje naopak. A důležité je se na to dívat a jako hrát si s tím. Tak. Teď tady máme workshop a ten si myslím, že už nedáme. Takže tak. Otázky. No jasně. Neznám. Ale jako říkám to, jako že neznám, ne, že by neexistoval. Jo, to je ten chimp mail, že jo? No. Takže asi jako něco existuje. Těch věcí je fakt jako hrozně moc, jo. Tam akorát vždycky dejte jakoby bacha na to, co se potom děje s těmi kontakty. Protože zrovna myslím, že ten chimp potom dělá to, že třetím stranám prodává ty kontakty a já třeba vím, že my jsme ho využívali k tomu, že jsme si zaplatili prostě třeba mailing na 200 000 lidí a tím jsme potom jako poslali nějaké zprávy. Máme. A máte to cez transferovat nějaké open source, jako Google Talk alebo Skype. Tak to vlastně moje otázka je k tomu, že oni asi tu konverzaci můžu predávat tiež tady dnesenávání, alebo nějakým způsobem o nich vidí, či se tam My na našich stránkách nemáme tady tenhle nástroj, používali jsme tento tool jenom pro nějaký trial, protože jsme si potřebovali ověřit, jestli to vůbec je validní model nebo ne. Takže my jsme ho používali jako během prvního měsíce. A podmínkou toho právě bylo, aby nám zákazníci neříkali jako důvěrné údaje. Jo, to znamená, aby nám neříkali třeba telefonní číslo, aby nám neříkali nějaké čísla účtu a podobné věci. Teďka máme profesionální nástroj od Oracle, za který platíme strašné prachy. Jo, ale ten už právě umožňuje jakoby secure komunikaci mezi náma a zákazníkem.
Na druhou stranu, jako pro 95% otázek, tady tyhle nástroje bohatě stačí. No tak jo. Když tam k tomu YouTube ještě, jsem tam ukázané taky ty reklamy, či jako odmeraný nějaká efektivita týchto reklamů, ale jako nepoznám nikoho, kdo by to neotrávalo a hned by to nespoňovalo. Tam strašně moc záleží jako na tom, samozřejmě na tom inzerátu, jo, ale videoreklamy na YouTube jsou jeden z nejefektivnějších formátů vůbec jako reklamy, co existuje. Vůbec. Jo, jako na onlineu. Takže... A ty mají jakoby stejný click-through rate, jak ten zbytek, jo. To znamená, jako jestli tam je CTR-ko, jako já nevím, 0,5%, jo, jako nebo něco takového, 0,5% je taková rozumná, jako rozumná míra, jo, tak... To je jeden lidí z 200, že jo. Jo, takže jako tam se vždycky jako někdo najde. Já jestli můžu, tak bych takový konkrétní dotaz k sociálním sítím, konkrétně k Facebooku, ano. K stránce. A chtěl bych vědět, jestli je to možný samozřejmě, jaký tam byl dosah toho předváročního příspěvku řádově, jak se tam vlastně rozdával ten telefon, ten batalion. Jo, tak já popíšu jako zbytku, o co šlo, jo. To byla jako docela dobrá akce. To teda musím říct, že borci jako od nás teda vymysleli fakt jako chytře, jo. A my jsme dostali Samsung Galaxy Tab, myslím, že trojku nebo dvojku. Nebo Note 3, ano. A k tomu jsme dostali chytré hodinky Galaxy. A my jsme řekli, že tady tenhle pack dáme tomu, jehož komentář u té fotky na Facebooku vydrží. A nejdřív jsme začali 1 hodinu a pak jsme to zkracovali. 30 minut, 15 minut, 5 minut, minutu a skončili jsme vlastně na té minutě. No a my jsme tam za dva dny, podle mě to byly 2 noci, tak jsme tam dosáhli asi 100 000 komentářů. Jako lidi kvůli tomu nespali prostě, to je jako neuvěřitelné. Ale ten dosah to neměl zase tak velký, jo, protože ten skript toho Facebooku právě už nedává jakoby moc v potaz to, jak často se konverzuje, ale jaký to má dosah a hlavně jako jestli se to podpoří reklamou. Jo, a my jsme tady tohle jako reklamou nepodporovali, takže jako zase ten dosah tak velký nebyl. Vlastně jediná síť, která funguje tak, že vám bude komunikovat přesně na ty lidi, které máte ve své síti, tak je LinkedIn. Jo, to znamená, když máte jako, když dáte jakýkoliv příspěvek do LinkedInu, tak ten se zobrazí do všech vašich 300 lidí, které máte ve své síti, jo, ale ten zbytek prostě těch sítí tam už má nějaké algoritmy a už tam do toho dává nějaké reklamy a tak dále, takže zase tak velký dosah to nemělo. Jo, to bylo spíš zajímavý tady pro tyhle lidi. A pro nás taky teda. Ještě nějaký otázka nebo? Tak jo, tak já vám děkuju. Pokud by se vám chtělo, tak si mě najděte na LinkedInu. Jmenuji se Jirka Cauder a spojíme se a budeme v kontaktu. Good, děkuju.